Řekl jsem přátelům, jsem připraven na všechno, jen odmítám přijmout jakákoliv omezení. Dobrá odpověď, takže uvidíme. Protože vím, co měl Bruno na mysli, vím, že opravdu chtěl, aby se o tu práci starali lidé, kteří mají jedinou věc, totiž dobrou vůli. Nemají však žádné ambice, netouží pomoci, žádnou touhu vládnout. Máme chtít mírumilovně spolupracovat a sjednotit se. Existuje tolik indicí Bruna Gröninga, co všechno je třeba udělat. A víte, čeho jsem si všiml? Každý si vybere to, co mu vyhovuje. Každý si Brunova slova přebírá, jak se mu zlíbí. A jsou lidé, a já se často ptám sám sebe, proč vehementně odmítají potřebu reinkarnace. Jedna dáma v zahraničí prý řekla, s možností volby odmítám reinkarnaci. Měla štěstí, že jsem tam nebyl, protože bych jí odpověděl. No, tak to budou brzy sedět v blátě sami. Ano, tak to bylo. Ano, natolik jsou lidé proti přirozenosti, natolik jsou svazující. A je pro mě velmi, velmi obtížné cítit přirozenost. Chtějí jen hrát určitou roli. Bruno Gröning řekl, hrát roli svého života, ale nehrát s životem. A pokud budete hrát roli dobře, budete po životě odměněni. A pokud budete hrát roli špatně, potrestáte sami sebe. A tím, co udělali, Bůh netrestá. Bůh naopak lidem, kteří hráli svou roli špatně, se dostává milosti získat nové tělo. Ale zároveň se s novým tělem musí podílet, to znamená prožívat to, co s ostatními dělali špatně. To je spravedlnost, přátelé. Každý musí nést bolest, kterou způsobil druhému. Dokonce i v přeneseném smyslu, při výkladu Ježíšových slov, že řekl, v čem jste učinili dobře nejmenšímu z těch mých bratří, v tom jste učinili mě. A cokoliv jste udělali nejmenšímu z mých bratří ve špatnosti, mě jste udělali. Čímž měl na mysli, celý svět vibruje v lázni spravedlnosti. Od Boha, tedy od spravedlnosti ustanovené Bohem. Ale ne tak, jak to vidí člověk, ale tak, jak to vidí Bůh. Každý musí nést následky, a to jak dobré, tak i ty špatné. A pak řekli ještě něco, že jsou lidé, kteří říkají, Kristus nás vykoupil a my se nemusíme znovu narodit. Řekl, a až člověk odloží, rozpustí všechnu vinu, kterou si nahromadil, všechnu vinu celou, jak bych to řekl, všechno, co nebylo v pořádku. Teprve když to překoná, teprve pak získá milost vstoupit do Boha. A nemusí se znovu narodit. Může přijít dobrovolně, aby lidem pomohl. Ale slabost je dána jen tak dlouho, dokud člověk nežije v souladu s Bohem. Logické, co? Dobře, přátelé. Každý se musí zamyslet, musí o tom přemýšlet. Jak daleko jsem pokročil na cestě k Bohu? Jak daleko jsem se dostal? Tak daleko, že už nemusím sledovat lidi. Že nejsem v otroctví lidí. Že se neomezuji, že se nerozčiluji, že se nezlobím. Že o tom nepřemýšlím. No, dostane svůj trest. Ani to nesmíme udělat. To říkáme o člověku. Dostane svou odplatu. To není náš problém, řekl Bruno. Každý má svůj úkol. Každý si vytvořil svůj vlastní osud. A nikdo by neměl soudit druhé. Stejně moudré je říci, člověk vždy vidí smítko v oku druhého a nevidí trám ve svém vlastním oku. Legrační? Tak staré je to rčení, tak staré je to uvědomění. A člověk se stále znovu dopouští chyby, protože vyzařuje příliš málo nadřazené lásky. Říkám nadřazená láska, když se náhle objeví člověk, který nás urazil, který nám chtěl ublížit. Jak reagujeme? Máme ho pustit do domu nebo ne? Pustíme do domu člověka, který nám provedl různé věci? Ano nebo ne? Buďme opatrní. Můžeme říci ano. Nechci s ním mít nic společného, pak toho člověka odsoudíme. Lze však říci, dobře, pojďte dál. Různé způsoby. Viděl jsem to včera, ano, pojďte dál. A napětí trvající celá desetiletí bylo najednou pryč. Mohl jsem si vybrat, jestli řeknu ano nebo ne. To bylo velmi důležité poučení i pro mě. V každém případě to byla volba, na tom nezáleží. Takže o tom mohu mluvit s takovou jistotou, protože jsem to dokázal.
A radím každému člověku, každému příteli, když se ocitne v takové situaci, je to zkouška. Jsi nad tím nebo jsi nad tím? Můžete 100krát říci, že nad tím stojím. A pak ten člověk stojí v místnosti. A pak víte, zda jste nad tím nebo ne. To je úkolem života, že to musíme znovu a znovu dokazovat. Co musíme dokazovat sami sobě. Že to, o čem tak krásně mluvíme, opravdu uvádíme do praxe. Jak se říká, co dokážeme ve volném myšlení, je staré rčení. Ale když sedíte uprostřed vody, musíte se jí držet a užívat si ji, přátelé. Chtěl jsem říci, můžete říct 1000krát, milionkrát, můžete říct každou vteřinu, jsem nad věcí. To už je pryč a pak přijde zkouška. A zkouška, to je tak zlé, přijde nečekaně, bez přípravy. A pokud těmito zkouškami skutečně projdete, poctivě zvládnete, pak jste je překonali. Ne v minulosti, přátelé, ne v minulosti. Lžete sami sobě. Takový je život. To je duchovní škola, přátelé. Poznáte je podle jejich skutků. Tady to máte, ne podle slov. Tak to je. A člověk má v té zkoušce také svobodu. Říci ano nebo ne. Svoboda je vám dána. Máte svobodu každou vteřinu, přátelé. Ale musíte být také opatrní. Musíte si dávat pozor, abyste se nesetkali s viníky této svobody. Protože, co by bylo, kdybych řekl ne? Odsuzující? Bylo by napětí vyřešeno? Ne, kdybych měl sílu. Každým ne člověk omezuje sám sebe. V tom se omezuje, protože jeden zbavuje druhého svobody dokázat opak. Takže život opravdu není jednoduchý, přátelé. Život je vždy konání, konání v odpovědnosti. A další příklad, po kterém, když se rozhodnete, víte, zda jste udělali dobře nebo zda jste udělali nesmysl. Hloupost, tvrdohlavosti, přátelé. Ano, je úžasné, když se vám podaří uskutečnit dobro. Vždy uvádějte dobré věci do praxe. Do toho s ním udělá ten druhý, vám nic není. A každý člověk, který říká ne, ať je to na cokoliv, se tímto ne zatěžuje v každém ohledu. I to bychom měli mít na paměti. A proto je tak důležité, nesmírně důležité, jednat vědomě. Vědomě myslet, vědomě cítit. Ano, to je život. Připravme se. Vždycky mluvíme tak velkohubě, přátelé. Stojíme nad tím. V tuto chvíli nad ním nestojíte. A pak, když čas plyne, si představujete, že jste nad ním. A pak, když se vám příště někdo zavolá, často se zarazíte. Ach jo, ještě jsem se z toho nevzpamatovala. Věnujte tedy pozornost myšlenkám, pocitům a reakcím. A ještě jedna věc, přátelé. Když nesete náklad a napětí, táhnete sebou celý život. Takže toto pouto zůstává i po našem odchodu. A pokud to nevyřešíte hned, budete muset stejnou situaci zažívat znovu a znovu, nebo častěji. V jiné variantě, dokud není problém vyřešen. A já jsem cítil, přátelé, že i druhá strana se dívá. Včera. A taky jsem rád, že už je to vyřešené, i když jsme si jen půl hodiny povídali o banálních věcech. Ale ty dvě duše našly se. A já jsem za to velmi vděčný, že jsem byl nebo jsem schopen se nad to povznést. Protože jsem si uvědomil, že život jde dál. Každý člověk by si měl uvědomit, že život jde dál a dál. A každé omezení je břemenem. A každé odpoutání, jak řekl Bruno, řešením je spása. Bruno řekl tolik a tolik důležité věci. Člověka překvapí, že zejména ostatní lidé berou to, co Bruno učil, jako příležitost k dalšímu sebeomezování a říkají: ano, Bruno, předpokládám, že to řekl. Co řekl na nahrávkách, je pravda? Druhá věc není učení Bruna Gröninga a neakceptují ani to, co řekl na nahrávkách, ani to ne. Ach Bože, ve své tvrdohlavosti až ve své touze pomoci, přátelé. Co je to za moc? Tam leží tělo bez života. Kde je ta síla? Kde je to, co si člověk nárokoval? Když je tělo na konci, když už nemůže. Na to musíte myslet. Slyšeli jsem, že mám známého v domově důchodců, který denně zažívá, když lidé odcházejí domů. A on říká: nechápejte, co se děje. Někteří tělo odevzdají tiše, vyrovnaně a klidně. A někteří zuří, někteří křičí, někteří říkají: chci si promluvit s tím či oním příbuzným, s ním jsem se celý život neshodl.
Všichni mohou přijít a udělat vše proto, aby se dostali na smrtelné lože. Ale nefunguje to, protože se ho možná nemohou zeptat, nebo je v Americe, nebo někde ve světě. A kašlete na to, že se ten druhý chce usmířit. Pozdě, přátelé. Je třeba se snažit dát věci do pořádku včas, nebo udržovat věci v pořádku. Proto také Bruno Gröning řekl, vždy si to pamatujte, vždy se chovejte, jako by to byl váš poslední den. Že je všechno v pořádku. Každý den je všechno v pořádku. Bruno toho řekl hodně. Nesmí se na to zapomenout. Nemělo by se na to zapomenout. A každý, kdo slíbil Brunovi Gröningovi, že pro něj bude pracovat pro dílo, na sebe vzal velmi, velmi velký úkol. A sice udělat pro sebe to, co požaduje od ostatních. To je úkol, který máme v díle. Ano, dokud je v továrně a snaží se o to. Doporučuji všem přátelům, aby se také sami snažili a vždy si ověřili, jsem nad věcí, když mě někdo urazil, jsem nad věcí, když mě někdo nevinně obviní, jsem nad věcí, když mi někdo předhodí něco, co není pravda. Každý by si měl položit otázku, každý má svobodu, protože když sedí na své debce a trucuje, krásně trucuje, nebo si opravdu může říct, to není můj problém. Ať si to vyřeší ten druhý. Tuto volbu máme v duchovním životě vždycky. Úkolem duchovní cesty je však také to, abychom to uváděli do praxe. Každá myšlenka, přátelé, která není v pořádku, člověka zatěžuje. A každá myšlenka, která je v pořádku, člověka osvobozuje. Ano, přátelé, že jsem znovu a znovu pronesl slovo, podal vysvětlení, o kterém jsem předtím neměl ani tušení. Jak jsem přišel, ano, čím dnes projdete, pomyslel jsem si. A pak přišlo. Musíme dělat to, co od nás Bůh žádá. Nebo očekává, nic nežádá. On to pouze očekává. Vytvořil duchovní zákony a podle těchto duchovních zákonů máme žít. Máme jednat, máme myslet. Ano, je to tak. Měli bychom rozhodnout my. To je vše, co Bůh žádá. Více není třeba, neboť zákony stvoření jsou tak dokonalé, přátelé, že není žádná náprava od Boha není nutná. A je to i v Bibli. 7. dne se Bůh podíval na své stvoření a viděl, že je dobré. Ano, z jeho pohledu je stvoření dobré. Co z něj udělal člověk, není boží věc. Je to věc člověka.